Takže ahoj, vítám vás u tohohle videa a tohle video bude informačka, takže můžeme začít. Takže jako první věc bych vám chtěla říct, že videa nebudou asi vycházet tak často, jak vidíte, tak teď hlavně mám nějaký fotky s tím borčátkem, čikem, no a... takže nějak takhle, protože já musím ještě do školy chodit a znáte to prostě. Potom jsem vám chtěla říct, že nevím, proč se to děje, ale postupně se mi vymazávají videa. Ty první dvě moje videa, tak se mi vymazaly, jak jste určitě viděli. Takže je to takový divný, protože ono to možná bude tím, že minulý týden mi spadl mobil ve škole a rozbila se mi SD karta a vymazaly se mi všechny fotky a takhle. Takže to možná bude tím, že se mi to vymazává, ale nevím proč, protože ještě včera jsem to tam měla. To video jedno. No a to je prostě asi všechno. A teda... nezajišťuji vám teda, že budu teda... Fakt to slibuju už dlouho, jo, ale nevím, protože teď moc jako nemůžu chodit na návštěvu KPS Chychy, ale určitě někdy budu s ním mít nějaký video. Takže, protože my spolu chodíme na tancování a chodíme spolu na angličtinu a takhle, takže... jako snažíme se nějak na to domluvit, jenže když jsem u ní, tak moc natáčet nechce. Spíš si hrajeme s tím jim novým křečkem nebo tak. No, takže to je asi takhle všechno asi a prosím, neříkejte, že tohle video bylo blbý a moc krátký. A děkuju jako za ty všechny odběry, teda vím, že moje kamarádka ta LPS Chychy už má 800 něco těch odběratelů a natáčí asi půl roku jenom. No a pardon, doufám, že takhle nějak budu vypadat taky za půl roku, ale zatím to moc nevypadá, protože mám jenom 14 odběratelů a z toho je polovina jsou moje kamarádky, takže nevím. Tak jo, tak zatím ahoj a ještě k té sbírce, co jsem natáčela, tak bych vám chtěla říct, prosím, pište mi pod ty komentáře, jaký pečopáky chcete a až vám odepíšu, tak mi odepište znova, jo, nebo naspátek mi odepište, protože já potom jsem tam něco psala a potom už mi tam nikdo neodepsal. Tak jo, tak ahoj.